Čus lidi, vítejte u dalšího dílu Game Salvation. Dneska to bude zase o něco lepší, protože tu mám s sebou svoji kolegyni Zoe. Zdur. Takže dneska to budeme uvádět spolu a vítáme vás u pořadu Game Salvation. V dnešním díle uvidíte. V dnešním díle se podíváme na filmové novinky, jako například Logan, Guardians of Galaxy 2, Power Rangers a nebo Doctor Strange. A z herního světa se podíváme na konzolovou exkluzivku Red Dead Redemption 2, co se bude dít z Diablo 4 a mnoho dalšího. A co tam máme dál, Zoe? Myslím, že bude i nějaká soutěž. Nemám pravdu? Ano. Nemám bude pravdu? To soutěž o jednu docela zajímavou hru. Více se dozvíte v průběhu pořadu, dále pak máme anketu, jako vždycky, YouTube scénu a top tip. A myslím, že to je asi všechno. Já myslím, že to stačí. Tak jo, tak se uvidíme dál. Stáda buvolů, ošuntěné kolty, žhnoucí slunce. Přesně to můžeme vidět v traileru na Red Dead Redemption 2, který ve čtvrtek zveřejnil Rockstar. Pokračování westernové akce se představilo v tom nejlepším možném světle, a to i přesto, že video jen nastínilo atmosféru a ze samotné hry neukazuje nic. Animovaní supové, okusující zbytky těl po nějaké přestřelce, jsou prostě boží, to musíte uznat. Red Dead Redemption 2 by měl vyjít na podzim příštího roku na Xbox One a PlayStation 4. You gotta run and don't look back. This is over. Logan, what did you do? Hugh Jackman přichází v třetím a bohužel posledním solo filmu o Wolverinovi s názvem Logan. Trailer potvrzuje zprávy, že film se bude odehrávat v nepříliš vzdálené budoucnosti v X-Men vesmíru, kde mutanti pomalu vymizeli. V traileru vidíme i mladou ženu, která se podle profesora Loganovi podobá. Trailer vyzdvihuje i Loganovi mizící samoléčící schopnosti. Zahledneme i hlavního záporáka Donalda Pierce, který se v komiksu Old Man Logan nevyskytuje, což potvrzuje, že film se nebude držet striktně předlohy. Pierce v komiksech je kybernetický zloděj, člen zlodějské skupiny. S blížícím se BlizzConem se začíná stále vytrvaleji mluvit o tom, co by Blizzard mohl na své akci oznámit. Fanoušci si přejí představení čtvrtého Diabla. Tomu nahrává několik věcí, včetně toho, že se BlizzCon uskuteční 4. listopadu. Olej do ohně přilil i PC Gamer, který přinesl zprávu, že v Kalifornii byli spatřeni David Brevik a Bill Roper. První jmenovaný je člověk zodpovědný za vývoj Diabla 2, druhý je senior producentem. James Gunn, režisér Strážců galaxie 2, dnes dobývá sociální sítě. Na Facebooku sdílel černobílý plakát. Na YouTube ale ještě něco mnohem zajímavějšího. První teaser trailer. Ten sice odhaluje pramálo, fanouškovi původního filmu to ale bude stačit až do premiéry. Star-Lordova parta je jednoduše zpět, stejně tak Huga Chaka, udávajícího Rytmus jedničky. V rytmu z Brusunových nejlepších hitů pokračují ve filmu od studia Marvel Strážci galaxie 2 dobrodružství party superhrdinů, kteří se vydávají až na samé hranice kosmu. Strážci se musí naučit držet pohromadě a odhalit tajemství rodičů Petra Quilla. Staří nepřátelé se stávají spojenci a na pomoc našim superhrdinům přicházejí i další oblíbené postavy z rozpínajícího se filmového vesmíru studia Marvel. Strážci galaxie 2 mají premiéru 4. května 2017. You're welcome.
to remind me of my screw up? 5 středoškoláků, běžní teenageři s obvyklými zájmy i potížemi. Jenže to se všechno změní, když zjistí, že jejich město, ve kterém dosud všichni obyvatelé poklidně žili jeden vedle druhého, a celý okolní svět stojí před mimozemskou hrozbou. Pětice záhy objeví, že oni jsou ti vyvolení a jediní, kteří můžou ohrožení čelit a planetu zachránit. To ale nemají šanci zvládnout, pokud se nespřátelí, nepřekonají své osobní problémy a nestane se z nich skutečný tým. Ideálně dřív, než bude pozdě. Premiéra v našich kinech je zatím plánovaná na 6.4.2017. Guys! Somebody should have pointed that out. Wait, I did. Legends of the Brawl. Ho! Legends of the Brawl je 3D kooperační akce určená pro 4 hráče, která bude obsahovat charaktery známých postav a různé rychlé mise. Ty budou kombinovat to nejlepší, co přináší akční žánr a co-op hry. Autoři říkají, že jejich hra přinese nový pohled na multiplayerové šílenství. Základ hry je jednoduchý, stačí, že chytíte pár kamarádů a skočíte do chaosu, kde budete společně mlátit padouchy, sbírat odměny a také si to občas můžete v souboji rozdat i se svými kamarády. Budete odstraňovat různé bosse, brát si jejich schopnosti, vylepšovat své postavy a vytvářet nové strategie, přičemž různé styly úkolů udrží hratelnost vždy čerstvou. Mezi hlavní vlastnosti hry patří rychlá, zábavná a extrémně znovuhratelná akce pro 4 hráče v kooperaci. Super Mario 3D svět se zde setká se světem Heroes of the Storm, což navodí pocit klasických plošinovek z 90. let. Boje hráčů v roli kultovních legend 20. století, mezi které patří například Teddy Roosevelt, Nikola Tesla, Lizzie Borden a mnozí jiní. Systém levelování a upgradeů, odemykání schopností bossů, crafting a sbírání artefaktů, spojení gotických nočních můr, Cthulhu a steampunk. Na hráče také čekají různé typy úloh, mezi které patří například aktivace přepínačů, ovládnutí území, sbírání objektů, zabíjení bossů, obrana území, zabíjení nepřátel X typů a podobně. Hra běží na Unity engineu a cílovou platformou je PC, PS4 a Xbox One. That's a dastardly crime. Legends of the Brawl. What if I told you the reality you know is one of many? Zbrusudová Marvelovka o geniálním neurochirurgovi s kouzelnickými choutkami láká na více než dvouhodinové audiovizuální dobrodružství propracovaným marketingem. Na Doktora Strange se těšíme, má totiž všechny předpoklady stát se solidní žánrovou chuťovkou, na kterou fanoušci komiksových adaptací čekají jako na smilování. Parádní herecké obsazení vypadá ve vypiplaných trailerech více než vhodně a pokud budeme brát vážně zvěsti, že se máme těšit na něco, co jsme od Marvelu či od konkurence ještě neviděli, očekávání logicky stoupají do závratných výšin. Tak fajn, pokračujeme dál a podíváme se, jak to dopadlo, když jsme se v brněnských ulicích ptali na to, co si lidi myslí o hře Mafia. Jo, co si lidi myslí o hře Mafia, a nejenom o trojce, ale prostě o celé Mafii, od jedničky až po trojku. Takže teď se pořádně dívejte. Otázka je taková, jako jaký máte postoj k té hře jako takové, jako k celku, od jedničky až třeba teď, jak vychází ta trojka, co si o to myslíte? No, tak trojku jsem ještě neviděl, nevím, co to očekávat a rozhodně jednička, to byla výborná hra, no. Dvojka už se podle mě trochu zhoršila, přešlo dolů, no. Prostě jednička byla prostě jaký fenomen, jako hit nadčasová prostě na tu dobu. Příběhově hodně silná, jo, že jo. Jo, a ještě no, i graficky hodně nadčasová na tu dobu, prostě to byla výborná hra. Já jsem to nikdy nehrála, ale hrál to můj bratr, když jsme byli mladší, takže asi tu jedničku. Vím, že se mu to hodně líbilo, ale teď už je mu 30, takže tu trojku asi hrát nebude, nevím. Jedničku jsem hrával dlouho, dvojku taky, ale k trojce jsem se nějak nedostal, jelikož
na to nemám nějak čas teďka kvůli práci a škole, takže. Jo, jasný, jasný, ale jinak jako, že z toho, jakoby z té značky Mafiáky máte pocit, jako jak se k té hře stavíte? K jedničce jsem měl hodně blízký vztah a teďka nevím vyloženě, jak to je po té změně, jelikož to vlastně jako byla zahraniční firma, že jo? Takže teďka nevím, jak to změnilo, protože nějak moc nesleduju, takže to asi nedokážu posoudit úplně. Tak jako mě se to páčilo dost, ale co jsem teraz čítal, tak to najednou, že to už je z jiného prostředí, že to už je taká novodoba a to už mě nezaujalo jako vůbec. Jasně, jasně, takže ta jednička prostě jak ten příběh a všechno, tak to bylo super. Mafia? Jako z herního světa. Jo, dokonce jsem to i hrála, myslím, jakože jedničku i dvojku. Super, super. A co si o té hře myslíte jako v celku, jakože od té jedničky až po tu trojku třeba, co teď vyšla, jako jestli o tom, co byste o, to, o té hře řekla? A trojce vůbec nevím, ale hrála jsem to teda docela malá, když mi bylo asi, nevím, 14, tak jsem hrála Mafii a jako je to docela brutální hra, no, ale myslím, že mě to nějak neovlivnilo, jakože. Jako hlouby vás ono slovilo nějaká, jako. Jako jo, dost mě bavila, jakože bavila mě a hrála jsem jí asi, nevím, jakože jsem si ji zopakovala někdy, ale myslím, jakože jsem z toho nějak, jakože, že bych se do toho nějak dostala, jakože bych to musela hrát a furt a takhle, a nebo že bych pak nějak měla nějaký komplexy z toho, že bych, že tam zabijím spoustu lidí, tak to asi ne. Já jsem hrál jenom jedničku, tu znám dobře, Dan Vávra to udělal asi jako dobře a je to legendární česká hra a nejradši mám hudbu. Takže jako nejvíc na vás zapůsobila ta hudba v té jedničce, jako ta kompozice toho, jak to tak celý jde tou dobou? Ten moment, když jsem přijížděl most a to, co tam hrál, když jsem přijížděl most. A tak celkově příběhově to je hodně silný a vycházelo to v době, kdy vycházelo GTA 3, pokud se nepletu. A když to srovnáme, tak ty hry jsou trošku tematicky podobné, ale vlastně úplně jiný, protože zatímco GTA je taková trošku crazy střílečka, tak Mafia má silný příběh. Tohle byla naše anketa a teď se podíváme na to, jaký máme pro vás dnešní top tip. A bude to Skyrim, takže pro všechny, kteří jste žrali Skyrim a hráli jste ho bez módu, je to special edition, kde to je kompletně remasterovaný, takže si fakt to můžete užít od znova v lepší grafice. A pro ty, co z vás to módovali, tak vy módujte dál. A pro ty z vás, co hrajou na konzolích, vy ani módovat nemůžete. A doufám, že by třeba mohla být jezda remasterovat i třeba takový Fallout 3 a spravit celý takovou tu zvláštní situaci s tím, když to nainstalujete na počítači, který má více jádrový procesor, takže to padá, dokud nepřepíšete prostě jeden z souborů ve hře a ještě musíte stejně občas stáhnout nějaký ten DLL navíc soubor. Takže to byl dnešní top tip a vypařte a módujte. Teď se podíváme na YouTube scénu. Peťo, onehdy vyšla Mafia 3. Já jsem slyšela, že lidi s tím nejsou moc spokojení, můžeš mi to nějak přiblížit, já to moc nějak nesleduju, ale něco jsem slyšela. No, hodně lidí se k tomu staví jako hodně negativně, jakože je to prostě průser tohoto roku. A já bych to asi až tak ostře neviděl, ale je to hodně zklamání jako v tom smyslu jakoby toho, co je pod tou značkou Mafia. Jo. Jakoby, kdyby se ta hra jmenovala jinak, asi by to ty lidi nesli možná jako líp, ale tady šlo o to, že to byla Mafie a očekávalo se o toho jako fakt hodně, takže spousta lidí, když na to dělalo už jako ty preview, ještě těsně než to vyšlo, tak jako už jako k tomu zaujali takový jako prostě postoj jako negativní a potom v duchu i těch jejich gameplayů a tak se to třeba dál neslo, někdo se k tomu postavil opravdu jako neutrálně a až na konci jakoby to zhodnotil, některý byli už znechuceni jako v průběhu, takže to mělo jakoby celkově dopad na tady ty věci, jakože ale a nikomu se nic nedá jakoby tady v tomhle zazlít, jakože se k tomu postavili, jak se k tomu postavili, je to prostě značka, která jako která má letku hodně vysoko a bohužel se nepodařilo si k ní pořádně přiblížit. Mm-hmm. No, tohle je zrovna takový občas dost těžký překonat prostě tu laťku, kterou oni zavedli v tom prvním díle. Tak je občas těžký do celý toho stejného nebo lepšího výkonu v tom dalším, ale
ty sám se teďka nehledě na ty komentáře a reakce, že tam je prostě hlavní postava tmavé pleti. Jak ty se na to díváš? Jakože... No, to máš pravdu. Se taky hodně řešilo, že někomu se nelíbilo, že je to jako příběh o Černochovi nebo jako Afroameričanovi, který se vrátil z Vietnamu, ale v tom já bych třeba problém vůbec neviděl. Že tam právě ten příběh byl postavený jako taky, jako vypadalo to slibně, prostě jako že v jedničce byl taky silný příběh, ve dvojce taky ten příběh dával smysl, měl prostě jako ty postavy tě zajímaly, jako ten jejich osud a tak dál. A v té jedničce to taky začalo slibně, že je tam prostě nějaká rodina, nějaký cítění, nějaká problematika té doby prostě. Jako k mafiánskému, gangsterskému tématu se to taky jakoby dostalo tisným způsobem. A spousta lidí to, ale je to možná i problém téhle doby, že spousta věcí se teď dělá tak, aby tam prostě byla hlavní postava Černoch, aby jako tam byla nějaká ta diferenciace prostě rasová a tady ty kraviny. A potom to dopadá i na ty, kteří to tak nemyslí, kteří to prostě udělali, protože si řekli, jo, to je dobrý prostě téma, jako Černoši v těchto letech, prostě to nastavení té společnosti, na tom se dá dobře vystavit ten příběh. A stali se třeba jako obětí možná toho, že ve Star Wars byla jedna z hlavních postav Černoch, potom tam je Černoch, tam, jakože že se to jakoby přehání s tím, že za každou cenu se snaží někde dostat nějakou jakoby tady jako někoho z nějakého etnika, jenom aby to prostě vypadalo, jakože nejsou rasisti, jo. Přitom jako nejsou rasisti, jenom ti to tam nesedělo. A jako je to tak, jako a už ty lidi toho mají dost a já se jim nedivím, protože je to jako všude, jo. Tady ten příběh prostě měl potenciál, ale nepodařilo se jim ho doručit prostě správným způsobem, tak aby tě to opravdu zajímalo, opravdu tě to vtáhlo. Jako mají přijít jako nějaký DLCčka na konci, jo, je tam takový okamžik, kdy seš jako zvědavá, řekneš si jako jo, dobře, to by mě zajímalo, jako co tam bude dál, ale jinak než se dostaneš k těm hlavním částem toho příběhu, tak je to fakt utrpení, protože opravdu děláš pořád to samý dokola. Je to tam pořád jeď, zabij, vracej, vyslechni, vracej, seber prachy, vracej. Takže v tom určitě jako s těmi youtubery, twitchery a těmi jako recenzenty souhlasím, že tam je to fakt prostě a jako docela děravý tady z tohohle ohledu. Takže tam jako s tou YouTube scénou, nebo on se říká YouTube scéna, ale oni už jsou to teď jasně i twitchery a tak dál. Jako se můžu jedině souhlasit, že tam to prostě provařili jako strašným způsobem. Příběh byl asi dobře napsaný, ale špatně doručený prostě. Je smůla. To s těma Černochama je sporný, já se na to dívám tak, že to prostě má potenciál tohle téma a taky to do toho patří, ale to je už jakoby osobní názor. Ale tam to nejsou zase všichni, někomu to bylo jakoby úplně jedno, že jako to mohl být Mexičan. Jasně. Já jsem dělal pár záběrů z té hry a musím říct, že mě to připomíná GTAčko. Jo, to hodně frčelo, že je to vlastně GTA klon a asi to bylo v jednom z bodů, když tu hru prostě dělali, že to chtějí udělat jako přímýho konkurenta, ale to si nemyslím, to nemá cenu. Tady do tohohle žánru tu mafiu strkat, už v té dvojce to bylo trochu cítit, tam byly nějaký nedodělávky. A ty DLCčka byly trochu v tom duchu, ale tohle není určitě směr, kudy to je, ale s tím tak že se dá jedině souhlasit v tom, jako na tom YouTube mají fakt pravdu, že tak to je. A je to trochu zklamání, no, že prostě se rozhodli, že půjdou tímhle směrem, což je fakt škoda. Uh-huh. A dívá se na to někdo z YouTube scény, naopak ne negativně, ale spíš pozitivně? No, jak se to veme? Třeba ze zahraniční nejznámější asi Angry Joe Show, tak ten v podstatě vypíchl tady ty problémy s tím, že jako se to snažili přiblížit tomu GTAčku a tak dál, ale zase se díval třeba pozitivně na jakoby nějaký posun v tom engineu, na to téma, že je to prostě dobrý téma a tak dál, jakože viděl tam i ty pozitiva, ale prostě ta hra kulhá tady v tom, jak ti to doručí, je to slabý. Někdo dokonce, jako prostě, jako já jsem měl třeba štěstí a nenarazil jsem na bugy, ale říkám, že to bylo asi prostě jenom štěstí, že nějakým způsobem ta hra se nezbláznila. Zase někdo říká, že to zabugovaný jak prase a nedalo se to hrát. Prostě já jsem na ně nenarazil, ale neříkám, že tam nejsou, jenom prostě jsem měl asi štěstí, takže tady v tomhle
to nemůžu úplně zhodnotit. S čím byl další problém, jo, že vlastně to vyšlo bez 60 FPS na počítač a pak se to jako až dopečovávalo den potom nebo nějak tak. To bylo trochu taky divný a navíc i tak je ta grafika taká nekonzistentní, že jak zvláštně se renderuje, takže asi se to ještě bude pečovat v průběhu, což je škoda, ale to už je teď takový trend, to jako všechno vyjde a se to dopečovává, to je asi jako, ale taky to bylo předmětem jako jelo to hodně. Jo. No a ty sám, když jsi to měl ohodnotit, tak ve škále od 1 do 10, s tím, že 10 nejlepší, jak bys to ohodnotil ty sám? Asi 6. 6 z 10 max. 5 z 10. Možná, jestli to těma DLCčkama zachrání, jestli tam bude něco zajímavého, něco, co člověka vtáhne. A ty mise tam třeba budou zajímavější, nebo taky divně dlouho, jako prostě nebude se opakovat prostě ta vnitřní struktura toho, že nejdřív musíš projet půlku města a potom je teprve ten nějaký zajímavý kus té mise na konci, kdy jedeš někoho zabít a ten taky ne, úplně se vždycky povedl. Tak jestli aspoň ty DLCčka prostě budou zajímavý pro ty, co si koupili třeba tu edici se season passem a tak. Tak jako to je asi jediný a to tenhle názor mělo jako víc lidí, ale to už si nespoňám, to přesně byl. Co ještě jako pozitivně bylo, tak soundtrack. Ten je tam prostě výborný, to je asi jediný, co udělali na 100% a ten zbytek je takový jako, nevím, jestli to museli vyhnat dveřma dřív, nebo prostě, nebo ten Hangar 13, nebo jak to je ten Hangar 13. Není tak kreativní studio, nebo prostě nevím, se na to vysrali, já nevím. Já nevím, chci ještě něco říct k té YouTube scéně a k té mafii, nebo? Jo, vyserte se na to, je to pořád jenom hra, vy se vztekáte, ty brdě, kdyby vám někdo šel zabít babičku, jako já chápu, že to bylo zklamání. Ale jakože věc, která mě dokáže nasrat, je prostě, když si, jako já jsem si tu hru prostě koupil a řekl jsem si, jo, dobrý, v klidu si to zahraju po práci a první, co vidím, tak mi někdo napíše, že doufá, že to refundu, tak to vás prostě nasere, jako když ještě ani si to nestihnete pustit a lidi se do vás začnou srát, teď to vrátí a tak, jako sorry, ale to je prostě přeháňka, jako na jednu stranu je blbý jako nic nedělat a nic neříct a na druhou stranu jako tady ten overhate, jako to je taky jako trošku můču, jako zase jako s rozumem dostaneme to do nějakých jako rozumných hranic, než se tady budeme stekat úplně kvůli všemu. Hele, mně přijde, že v poslední době má ta YouTube scéna, nebo všeobecně hráči mají na ty novější hry takový dost negativní postoj. Nebo teďka bývají takový kauzy, třeba to No Man's Sky. No, tam to je asi hlavně o tom, že prostě ten vývojář byl jako obří falus, jako, aby jsme to mohli dát vůbec na YouTube. Jakože prostě tak jako ta hra vypadala, jako, že to bude mít potenciál, to vypadá dobře, bylo to takový jako, že to, že to fakt jako svět jako nekonečný a to, ale jako nakonec to bylo v podstatě jako úplně to samé, jak s tou mafií, že prostě že ten potenciál tam byl, ale akorát tady tohle nemělo ani pořádný příběh, jako to bylo jaký, jako no. Takže furt to vydolovat tady, toto, jako nevím, prostě já nedokážu to moc říct, že to bylo, jako vůbec mě to nezaujalo, jako to grafické provedení bylo docela taky jako pěkný, barevný, ale jako prostě takový nic, jakože dobrý jako možná jako na pár hodin hraní, ale jako nějaká dlouhodobá záležitost, to bylo úplně, prostě nevím, prostě generovat náhodně a zdarec, to je celý. No a jinak jako k tomu jako tak samozřejmě, že ty nároky prostě rostou, jakože na ty hry s novou technologií a s větším a větším počtem hráčů, který prostě se o to zajímají, tak jako bude, to prostě budou vyšší ty nároky, ale to je spíš o to jako nestekat se kvůli jako úplně jako já chápu, ano, naštve to prostě, zamrzí to, že třeba ta Mafie 3 jako měla to takový potenciál, ať už někdo prostě že jako že černoši do jako mafie nepatří, nebo jako prostě to je naprosto irelevantní, jestli jde o to,
že ten příběh byl dobrý, ale nezvládli ho prostě doručit, jo. Třeba když se kouknete na tu jedničku, tak tam co každá mise, to prostě bylo to jak film nebo jako knížka, prostě bylo tam ty postavy někam jdou, něco dělají, nebylo to furt jenom o tom, že někam doběhnou, tam musí vystřelit bandu týpku a hotovo. Třeba v té jedničce člověk začínal jako taxikář, potom tam Prodona jako zazávodil, pro ně něco šel vyzvednout, něco šel ukradnout, někoho šel zastřelit a prostě mě ten příběh byl komplexní a byl dobře doručený. Ten hráč ten příběh prostě opravdu hrál a ne, že ten příběh mu byl pořád jenom jakoby vyprávěný, to si rovnou můžu pustit ten film, jo. Ty cutscény byly pěkný, ten příběh tam byl, ale nebyl doručený správně. Prostě ta dodávková služba byla na prd. Byla Česká pošta. Takže nazdar a máme tady soutěž. Takže Moni, o co se jedná? O co hrajeme? Budeme hrát o hru Company of Heroes 2. Neříkej. No. Budeme hrát o hru dětská. Tak, a jakým způsobem můžou diváci vyhrát tuhle hru? Že máme dvě podmínky. Za prvé, musíte nám dát odběr na YouTube. Nebo být už v odběrech, samozřejmě. A ta druhá podmínka, abyste nám napsali do komentářů chci hru. A pěkně velký, ať to nepřehrneme. A můžete ještě třeba dopsat, proč zrovna vy byste tu hru měli dostat. Ať je to zajímavější v těch komentech. A nebojte se nám i napsat, co se vám na pořadu líbí, co se vám na pořadu nelíbí a co byste v pořadu chtěli. Přesně tak. Tak se rozluč, ne? Musíš taky zamávat. Tak jo, mějte se u příštího dílu Game Salvation.